Je to lepší, Timo? Mm. Jsem nějaký červený, ale. Hej, hej, hej. Zdarec, přátelé, já vás zdravím u dnešního kojinespressa. Je to lepší, asi. Já nevím. Co musím ostříhat zase?

Zdarec přátelé, já vás zdravím u dalšího Coinespressa. Přátelé, ptáte se mě často, jestli nevím, kdy bude zase nějaká další akce s Trezorem nebo s Ledgerem, že jste si nestihli koupit hardwareovou peněženku při nějaké minulé slevové akci. Nevím, protože já tuhleto informaci dostávám od jako jejich affiliate manažerů třeba týden nebo deset dní předem a teď upřímně řečeno si nemyslím, že by se nějaká akce blížila, protože byla nedávno napůlení u obou těch výrobců teď bude léto, trošku taková okurková sezona, takže jako nevím, jo, možný je samozřejmě všechno, nicméně žádný takový info nemám. E, možná něco takového očekávám třeba v září nebo potom samozřejmě na tu vánoční sezonu něco takového bude, ale jako jestli odkládat teďka hardwareovou peněženku až na podzim, e, Každopádně, Ledger má víceméně trvale slevněny tady ty rodiny balíčky, to znamená tři Ledgery S za 3648 a je k tomu vždycky doprava zdarma. E, a máte to přímo od výrobce, což jako je už celku zajímavá nabídka, protože se dostanete někam na 12 za ten jeden ledger, potom mají i ty X takhle slevněný, takže zase za 7800 dostanete tři ledgery Nano X, zase poštovný zdarma, možná se ptáte, co s něma pak budete dělat, přátelé, blíží se svatební sezóna, už jsem to tady jednou zmiňoval, myslím si, že to je docela dobrý dárek třeba těm novomanželům, jo? můžete jim dát prostě nějaký krypto a rovnou jim tomu dáte hardwareovou peněženku oni si tu hardwareovou peněženku spustí a vy jim to tam rovnou pošlete to krypto, tak jako takový jenom typ, jako kdybyste nevěděli, co s těma dalšíma dvěma peněženkama máte dělat. Nebo je můžete někde střelit, i když samozřejmě prodává se to hůř, protože nikdo nechce kupovat to jak kdyby z druhé ruky, což je jako správný. Lepší je možná se třeba domluvit v nějaké skupince, hele, objednáme si to, až to přijde, tak si to prostě rozdělíme. Co se týče Trezoru, ten má taky takový balíček nebo takový, řekněme, multipack, kde je model T, model 1 a jak tomu ještě ten kryptostil, ten vlastně bezpečný způsob, jak uložit sít za nějakých 8200, už je to docela jako pálka, chápu. A nicméně, když si to rozpočtete zvlášť na ty produkty, tak se dostanete někam na 10 000, takže tady ta sleva je docela taky jako zajímavá. Co se týče toho bezpečného uložení seedu, na to chystám video, vyjde určitě někdy přes prázdniny typuju červenec srpen, snad už červenci, protože na to taky dostávám docela dost dotazů, takže já srovnám nějaký bezpečné možnosti, uložení toho seedu, čili na to se můžete těšit a samozřejmě vám pořád dlužím ještě recenzi na Trezor Model T, ten bude taky asi během prázdnin doufám, jdeme na graf. Přátelé, je to tak, Bitcoin již navždy bude stát 9,5 dolarů plus minus 500 dolarů podle toho, jak se vyspí akciový trh a, a, jiný asi okolnosti. No hele, je to takový období v celku nudný, ale buďme rádi, že se nepropadáme někam níž. Když se podíváme na hodinovky, tak vidíte, že skutečně jako nějakým způsobem pořád dodržujeme ten, ten stoupající več nebo trouhelník, to je v celku jedno, hlavně jako respektujeme ten dolní trend. Takže tady jsme sice z něho na chviličku vypadli, můžeme to nazvat nějakým prostě fakeoutem a návratem do nějakého normálu. Nicméně pravda je, že se nemůžu tvářit, že bych tam teďka neviděl korelaci s akciovým trhem, protože když se podíváme na S&P 500, tak vidíme něco velmi podobného, hlavně když to přepnu zase na ty čtyřhodinovky, jo, takže ještě zpátky, když půjdu, když půjdu na Bitcoin, prostě nějaký propad dolů, návrat zpátky, S&P něco velmi podobného, Nasdaq něco velmi podobného, Dow Jones, něco velmi podobného. Takže. Ano, přiznávám, nemůžu se tvářit teďka, že bych neviděl nějakou korelaci s akciovým trhem. A ten Bitcoin je takový zvláštní v tom, že někdy s ním jako koreluje fakt jako docela dost, protože my jsme v pátek viděli nějakou reakci eh, akcí SP500 na nějaké prohlášení Fedu. Bitcoin se s tím svezl, eh, v pondělí nějaký návrat eh, a zase Bitcoin šel s tím, předtím se choval zase trošku jinak, takže zase to bych se tady opakoval, nebo respektive to můžeme fakt řešit do nekonečna, jestli s tím koreluje nebo nekoreluje. Já si myslím, že v poslední době spíš jako bohužel s těma akcemi jako koreluje, protože se stal nějakým, nějakou součástí toho celkového ekonomického systému, ve kterém my existuje, už jsem to zmiňoval na streamu, takže eh, nemůžeme se tomu asi úplně divit. Já se k tomu vrátím ještě na konci tady toho videa, protože jsem zahlídl zajímavý tweet od Larryho Čermáka, eh, takže tam k tomu vám potom ještě něco řeknu. Eh, co se týče jak kdyby nějaké predikce, eh, absolutně si teďka nedovoluju nic jako hádat, podívejte se když tak zase na tradery, co říkají Andrej Kalvodu nebo na kluky z Golden Pocket, kteří mi mimochodem poslali docela pěkný merch, děkuju. I nějakou učebnici Eliotových vln, takže se možná zase dovzdělám. Hele, teďka, kdybych to měl kdyby nějak hodnotit, respektive když se vrátíme na ty, na ty, denní svíčky, tak mi pořád nějakým způsobem respektujeme buď ten trouhelník nebo več. Pro mě je důležitý, že teda jdeme pořád po té trendovce, takže zatím dobrý. Jednou těch 10 tisíc prostě prorazíme. Jdeme na zprávy. Přátelé, hodně diskutovaná věc i u mě na Discordu třeba, že Revolut od teďka to bude dělat s kryptoměnama jinak. Bude to teďka tak, že tím legálním vlastníkem nebo tím, tím pravým majitelem těch kryptoměn od teďka bude ten uživatel, ten zákazník. Doteďka to vlastně bylo tak, že tím majitelem byl vyloženě Revolut a jenom nám jakoby udělal přístup k tomu aktivu respektive k jeho aktuální ceně. No prostě, hele, bylo to tak, že doteďka skutečně my jsme nebyli majitelé těch kryptoměn, ale tím majitelem byl Revolut. Od teďka to bude tak, že e, ti uživatelé skutečně budou něco jako legal owner, to znamená, kdyby právní majitel, a jak se to překládá do češtiny, nejsem právník. Nicméně spousta lidí si to začala vykládat tak, že hele, tak to je super, tak my teďka budeme majitele, tím pádem nám Revolut konečně zpřístupní, jak kdyby přístup k privátnímu klíči, respektive dostaneme to prostě pryč z toho Revolut systému, budeme si moc konečně posílat to krypto svobodně. Já jsem si říkal, počkám, než jako přijde oficiální vyhlášení, nebo prohlášení revolutu, jak to s tím bude. Bohužel to dopadlo pro v tomhle ohledu jak negativně, protože to krypto stále nebude moc opustit ten revolut systém. Takže jediná změna je nějaká právní ve smyslu, že od teďka jsme teda držitelé my a ne revolut. Nicméně stále je to tak, že, ten, že to krypto nemůže opustit ten revoluc takže my vlastně teoreticky, respektive prakticky vůbec nic nepoznáme. Jo? V praxi se pro nás vůbec nic nezmění. Teda v praxi se vlastně mění jedna věc a to zřejmě spíš asi k horšímu, protože teďka s revolutem nepůjde v obchodě zaplatit kartou, jak kdyby kryptoměnama. Jo? Že vy, když vám tam došly peníze, třeba v koruně, v euro, v dolaru, tak to začalo brát peníze z těch kryptoměn, což ale spousta lidí jak kdyby kritizovala, protože to nechtěla, protože ty kryptoměny neměla, třeba tak, jak to mám já, to mám v tom voltu, tam jestli tam něco, jak kdyby spořím, je to takové jako doplněk, a, ale no zkrátka, spousta lidí tam ty kryptoměny měla a když jim došly peníze a začaly platit v obchodě, tak najednou se jim jak kdyby ztrácel bitcoin, protože se tím platilo, takže pro spoustu lidí tohle to nebyla ani jak kdyby chtěná operace. Já taky neku neplatím, neplatím kryptoměnama v obchodě přes Revolut, protože to jako není pro mě ten use case, já si v kryptoměnách víceméně spořím nějak se tím netajím, i když jsem tam je na placení, používám, ale, ale ne určitě jak kdyby s Revolutem. Revolut obecně prostě, já jsem to říkal mockrát, na kryptoměny jako není moc dobrý, vlastně to jako vůbec nemůžu doporučit, jo. Říkám, já to mám jako doplněk, mám tam nastavený ten vault, ten trezor, takže se mi nějaký drobný vždycky vrací do toho trezoru a takhle si tam postupně jako něco málo spořím, ale k mimo portfoliu je to jako totální doplněk a, ne, a vlastně to tam nepovažu ani za nějak moc. No prostě nevnímám to tak, že by ty kryptoměny byly úplně moje. Je mi prostě jasný, že do teďka patřili Revolutu a i když teďka mi říkají, že jako já budu ten legal owner, tak to beru jak kdyby hodně s rezervou a jak říkám, moc jako kryptoměny na, Revolutu zatím ne. Několikrát jsme tady řešili, jestli tam jednou ta funkcionalita bude, jestli tam bude možnost ty kryptoměny převízt někam jinam. Vedli jsme o tom zajímavou diskuzi v komentářích, kde mi někdo oponoval, že to tam nikdy nebude. Já si myslím, že nikdy je docela definitivní pojem. Já si naopak myslím, že jednou to tam bude. Ale jestli to bude za rok, za dva, za tři nebo za pět, jako nevím. Ale pokud budou jednou kryptoměny součástí našeho finančního systému, což si myslím, že no myslím, že v nějaké věko míře, tak si myslím, že se tomu ten revolut prostě neubrání a jednoho dne to tam bude muset přidat, zatím to ale není. Jak říkám, jako doplněk to spoření do toho trezoru třeba těch drobných, si myslím, že je to jako fajn, ale jinak revolut na kryptoměny nedoporučuju. A spíš si myslím, že je to dobrá věc do zahraničí když pojedete na ušetření nějakých peněz, když platíte kartou, protože obvykle banky prostě mají daleko horší ten převodní kurz. Jinak pokud vám chybí ta funkcionalita, že byste nemohli tím kryptem platit z Revolutu, tak vždycky jednou za časy můžete říct, OK, teďka je Bitcoin příjemně vysoko, převedete si třeba 3-4 tisíce prostě normálně na korunu a pak tím zase budete platit. Já prostě tu nemožnost platení, placení kryptoměnama nevidím jako něco zásadního, takže tak.

Sem tam se někdo stěžuje, že poplatky na Bitcoinu jsou vysoký. Tady někdo byl ochoten na Ethereum zaplatit poplatky ve výši 5,2 milionů dolarů za dvě transakce. Ne, že by teda musel, jo, abych byl fair, jako není to tak, že na Ethereum teďka musí platit jako miliony dolarů. Nastavil tam naprosto nesmyslný poplatky a do dneška vlastně nevíme, proč se to stalo. Není k tomu žádný extra info, hledal jsem ho, ale e, není to fakt jako jasný, jsou různé dohady o tom, že to mohlo být jako nějaký vydírání nebo něco takového to moc smysl nedává, protože ty poplatky šly těm těžebním půlům. No, pojďme začít od začátku. Někdy ve středu minulý týden proběhla transakce, kdy někdo poslal půl éteru, což je nějakých 133 dolarů, ale zaplatil za poplatky, sám si to nastavil, 10 666 eterů, což bylo asi 2,5 milionu. Dolarů. A tuhle transakci do svého bloku zařadil Sparkpool, nebo Sparkpool byl ten, který tenhle ten, tenhle ten blok vytěžil, a ten si tyhle, ty, tuhle tu částku nechal s tím, že ji jak kdyby na chvilku zamrazil a čekal, co se bude dít, nerozděloval to za tím těžařům a čekal, jestli se někdo neozve v tom smyslu, že to byla třeba nějaká, nějaký omyl, jo? že prostě, myslím, že se zachovali mimochodem docela fair, že prostě řekli, že to nebudou distribuovat těm těžařům v tom půlu a že, si, že prostě čekali, jestli se někdo neozve, že prostě. To byl fakt jako nesmysl, jo. Načeš ve čtvrtek ve čtyři ráno ze stejné adresy, tentokrát trošku větší transakce 350 eterů a hodně podobný poplatek 10 668, zase asi 2,5 milionů dolarů. A tentokrát to vytěžil Ethermine. No a do dneška vlastně fakt nevíme, kdo to posílal, komu to posílal, víme jenom, že na té adrese, odkud to bylo odesláno, je i po té transakci v Etheru asi 11 milionů dolarů, naopak na té opačné, na, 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 té peněžence, kam to přišlo, tam to bylo okamžitě vybráno. Nicméně to se bavíme jenom o těch asi 350 a půl éterech, co se týče těch poplatků, tak to skutečně vzali ty dva půly, napřed ten Spark Pool a Ethermine. Poslední vyjádření obou těch půlů je, tady to mám na Twitteru, že jak Spark Pool, tak Ethermine to normálně rozdělí, tak jak standardně rozdělují odměny mezi svoje těžaře. Což mě trochu sere, protože na Etherminu jsem donedávna těžil, ale nevím, proč můj rik vždycky třeba po dvou hodinách spadl, takže jsem se asi před, no to už je třeba tak dva, tři měsíce přepl na F2 půl. Kdybych zůstal na Ethermine, tak bych dostal docela pěknou odměnu. hele, je to, tohle je fakt záhada, já jsem fakt jako nenašel žádný další informace k tomu, o co tady v té transakci šlo, nebo respektive proč někdo nastavil poplatky, na kterých za dva dny prostě nechal těžařům 5,2 milionu dolarů. Mimochodem, brzo vyjde na poplatky v bitcoinové síti moje video. Tam sice byly taky trošku zvýšeny poplatky populení, které už taky teďka nejsou úplně aktuální, ale jako <laughs> 5,2 milionů dolarů tam nikdo za poplatky neplatil. Hele, jenom taková jako malá etereová záhada. Německá burza zalistuje Bitcoin jako exchange traded product. Co to znamená? Londýnská společnost ETC Group dostala povolení na německou burzu zalistovat něco ve smyslu ETFK, kdy ETFK je vlastně exchange traded fund, to znamená fond, který spravuje ta daná burza. Tady se to nemůže jmenovat úplně ETFK, protože podle nějakých evropských norem ETFK nemůže být založeno jenom na jednom aktivu a tady právě to bude založeno jenom na Bitcoinu. To znamená, že to bude vlastně ten exchange traded product, takže je to nějaká jako nějaká varianta ETF, je to jako v celku jedno. Tam jde hlavně o to, že teď se k Bitcoinu dostanou zase investoři, kteří jsou zvyklí na to standardně na burzách obchodovat akcie, tak jim v těch jejich desktop aplikacích a možná i v nějakých apkách na telefonu, nevím co všechno nabízí německá burza, prostě jim tam přiskočí to ETPčko Bitcoinový a dobrý na tom je, že údajně to má být vyřešený tím způsobem, že že se ten bitcoin skutečně bude fyzicky nakupovat. To znamená, nemá to být jenom produkt, který bude navázaný na cenu bitcoinu, to znamená zase nějaký, nějaká forma derivátu, ale skutečně to hodlají krýt tím s nákupem toho samotného bitcoinu. Jo. Na tenhle ten finanční instrument dohlíží Buffin, což je německý regulátor, který vlastně uznal bitcoin a kryptoměny jako finanční instrumenty už někdy na začátku roku. Myslím si, že Německo tím pořád dokazuje, že se na kryptoměny dívá jako na něco, co bude tvořit součást nějaké naší finanční budoucnosti, že to prostě neškrtli a neřekli, že je to jako věc pro nějaký teroristy. Takže pokračuje ta, ta cesta Bitcoinu, který si tímhle tím způsobem hledá cestu do toho tradičního, řekněme, investičního světa. A teď se zase můžeme do nekonečna bavit, jestli je to něco, co Bitcoin má být, jestli si nemá jít tou cestou té revolty. Podle mě spíš ne, podle mě se napřed musí stát nějakou součástí toho, prostě nemůžeme se tvářit, že, že je úplně, že stojí nějak úplně bokem, jo? nestojí bokem, stává se z něho prostě fakt součást toho finančního systému a jestli si teďka našel cestu na německou burzu v podobě nějakého ETPčka a budou ti investoři to mít prostě, oni to prostě chtějí mít tímto způsobem a chtějí nad tím mít dohled regulátora, tak jako já bych jim to nebral, že jo? Ten fond nebo vlastně produkt se má jmenovat Bitcoin Exchange Traded Crypto, BTCE a zajímavý na tom je, že k němu budou mít přístup, nebo budou ho moc obchodovat nejenom klienti z Německa, ale vlastně i z Velké Británie, z Itálie a z Rakouska. To znamená prostě další expozice Bitcoinu pro standardní investory z toho standardního investičního světa. Za mě dobrá zpráva. A ještě než se podíváme na Twitter, tak tu mám spíš takovou zajímavost. Vinkolovosovi spolupracují s Gregem Silvermanem, což je bývalý producent z Hollywoodu, který teďka má svou produkční společnost No, prostě chystají film, který se bude jmenovat Bitcoin Billionaires. To znamená asi o tom, jak se vlastně Winklovosovi dostali k tomu, že začali nakupovat bitcoin, což je zase cesta bitcoinu do nějakého, řekněme, mainstreamu, jako mediálně filmového, uměleckého, no prostě další expozice pro bitcoin, zase jak kdyby jinou cestou. Ten film vzniká na základě knížky, která se taky jmenuje Bitcoin Billionaires a napsali ji v roce 2019 Ben Mezrich nebo mezrič. Mezrik, Mezrič, to je v celku jedno. A každopádně na základě jiné jeho knížky The Accidental Billionaires byla vlastně, byl natočený film The Social Network. Mimochodem ten, jestli jste neviděli, tak můžu v celku doporučit. Ten se zase týká toho, týká se založení Facebooku. Taky jsou tam bratři Winklovosovi právě, kdy se tam vlastně řeší, že Mark Zuckerberg možná část toho nápadu ukradl právě Winklovosům. Ten film je podle mě udělaný tak, že spíš jak kdyby nahrává Winklevossum. My se asi nikdy přesně nedozvíme, jak to přesně bylo. Každopádně můžu doporučit sociální sítě určitě zábavný film, vyobrazuje Marka Zuckerberga jako docela slušného geeka, nerda. Hraje tam Justin Timberlake, který tam hraje zase zakladatele Nepstru. Hele, mrkněte na to, jestli, jestli dopadne ten film o, o, o jako podobným úspěchem, tak prostě, jak říkám, je to prostě další expozice Bitcoinu pro nějaký mainstream. thank you Na Twitteru Larry Čermák se ptá, jaký jsou teďka nejnovější teorie toho, že Bitcoin začal zase tak silně korelovat s akciemi, že se to v podstatě poslední dva měsíce skoro nedělo a teď, je to, teď to zase funguje jako docela spolehlivě jak hodinky, že to bylo vidět na tom pátečním dropu o těch 6%. A mně osobně se ještě líbí tady ten komentář, že je to takový zvláštní čas pro všechny, kteří jsou bearish na akcie a zároveň bullish na Bitcoin, Ethereum nebo na krypto obecně, protože se dá že pokud nám akcie půjdou dolů, tak to zřejmě, aspoň v nějakým krátkém nebo středním horizontu vezme sebou i to krypto, to je přesně můj případ, přátelé. No. Musím to jako přiznat, protože. Um, já vidím akcie teďka jako spíš padat, nebo tak, tak to jako vidím do dalších týdnů nebo měsíců, že to jako s nima nebude moc dobrý, ale zároveň vím, že nám sebou prostě vezmou částečně minimálně fakt jako krátkodobě Bitcoin a Ethereum a vlastně všechny kryptoměny, takže já jako fakt nevím teďka, čemu mám fandit trošku, jo. Ale samozřejmě může to dopadnout úplně jinak, jo? může prostě ten Fed teďka hlásí takový věci, že zase bude nakupovat vlastně kromě těch etf i ty korporátní dluhopisy, to znamená slibuje další likviditu, slibil, že v podstatě nepohne s úrokovýma sazbama, že zůstanou víceméně na nule až někdy do roku 2021 nebo skoro až, až, do, až do roku 2022, takže ty akcie... Nemusí jako pokračovat teďka pádem, může to jít nahoru. A upřímně řečeno, pokud budou akcie pořád nahoru, tak kryptoměny zřejmě poletí s něma, protože se teďka spíš chovají jako uh, taková technologická akcie. Takže samozřejmě, za mě ten top scénář uh, je jako pát akcí, tak abych si mohl nakoupit Teslu samozřejmě a odvázání kryptoměn, které by teda nepadaly a šly by nahoru, ale to si to asi moc maluju, budeme si muset počkat. Mám pocit, že eh, kohouti jsou malí páni, Jitřenka řídí kokrhání a Jitřenka v tomhle okamžiku je samozřejmě FED. Jo? Takže uvidíme, co zase bude hlásit, uvidíme, jak se to projeví na stavu americké ekonomiky a jiných faktorech, budeme prostě muset chvilku teďka počkat. Charlie Lee tweetnul, že vydávají novou verzi Litecoinu 018 a ptá se, kdo tady pořád říká, že Litecoin nemá žádný vývoj. Děkuji tady všem developerům a říkal, že zároveň chystají i verzi 0.2 s tím, že ta 0.2 by měla výjít ještě předtím, než David Burkett, ten, ten jejich developer, co dělá na Mimblewimble, tak ještě předtím, než on vydá ten svůj pokrok s Mimblewimblem, tak vyjde zře zřejmě i 0.20. A je tady s ním rozhovor s Charlem na Cointelegrafu, kde to zřejmě rozebírají a rozebírají i nějaké nové věci, rozebírají, že se blíží vlastně Litecoin 2.0, to jsme tady řešili moc krát, že jsou to často jenom takový marketingový jako slovíčkaření. Hele, já jsem ten rozhovor ještě neviděl, protože vyšel včera a já jsem ho zachytil až dneska, mrknu na něho a když tak přinesu v dalším Konespresu nějaké svoje pocity, nebo možná to asi probereme na streamu, Uvidíme. Ale asi jo, asi to probereme na streamu, protože v neděli zase budu na streamu sám, takže bude čas na jaký další novinky a samozřejmě taky na Teslu, kterou mimochodem dneska tady vynechám, takže pokec o Tesle, o Litecoinu v neděli a samozřejmě ještě vymyslím nějaký nosný téma. Poslední zpráva nebo spíš taková zajímavost tady toho pressa Craig Wright se víceméně přiznal k tomu, že ukradl 80 tisíc Bitcoinů z MT Goxu nebo udělal to, řekněme, prostřednictvím svých právníků, protože uh, my víme, na kterou adresu odešli vlastně z MT Goxu těch 80 tisíc bitcoinů, je to tady tahle adresa a ta je součástí těch jeho dokumentů, o kterých on tvrdí, že to jsou ty adresy, na kterýma on má kontrolu, no a nějakým způsobem se mu tam povedlo prostě zahrnout i tuhle adresu, což by v podstatě znamenalo, že se přiznává k tomu, že vykradl MT Gox, no a já myslím, že to dokládá jenom to, že je to jako idiot a vlastně tady té zprávě se nechtěl věnovat ani žádný velký prostor, proto jsem to zařadil té Twitterové části. Já si myslím, že Krega Wrighta už nikdo nemůže vůbec brát vážně, protože dělá jeden přešlap za druhým a teď tím, že ten blockchain je veřejný, všechno tam dohledáte a on prostě pospojoval kde co všechno, aby mu to jako hrálo do karet a nakonec se to obrací proti němu, protože prostě co vám vám vykládat, jako je to idiot. Já moc nerozumím tomu, proč doteďka Bitcoin SV, což je víceméně jeho projekt, proč to má někdo jako peníze? Pokud to máte na spekulaci a obchodujete s tím, tak jako OK, proč ne i tak by bylo teda jako hodně obezřetnej. Ale co to dělá jako šestka na CoinmarketCapu s celkovou tržní kapitalizací asi 3 miliardy, cena jedné mince 174 dolarů, to mě prostě přijde jako úplný nesmysl, jo. Bitcoin Cash jako OK, můžeme se pořád bavit o tom, jestli škálovat na první vrstvě, tak prostě si to tak vymysleli. Dobrý, taky si nemyslím, že by to musela být zrovna jako pětka, ale jako SV je prostě čistokrevný zlo, já nechápu, proč to někdo má ještě peníze, ale samozřejmě vy si konec konců můžete dělat za svými penězmi, co chcete, to není žádná investiční rada, přátelé, a to asi víte. Každopádně přátelé, do pátku vyjde určitě ještě video na ty bitcoinové transakce, který jsem dělal pro E15, takže na to doporučuji se podívat, protože tam vysvětluji jak na těch poplacích ušetřit a jak nepřeplácet těžaře, takže to vyjde určitě do pátku a v neděli potom klasický můj livestream, teda to už jsem zmiňoval, kde budu sám, projdeme si zase nějaký novinky, ale o tom vás asi budu ještě informovat, takže přátelé, uvidíme se brzo. Ciao.